Výstaviště Flora dnes převzalo do své správy prostor olomoucké tržnice. Započne s jejím úklidem a úpravou prostranství, aby zde z jara mohli opět začít tradiční trhy. Betonové stoly jako prodejní místa pro trhovce tady zůstanou, stejně jako zázemí pro správce. WC bude nutné modernizovat. K trhům, na které byli Olomoučané zvyklí, přibudou následně i selské trhy. Město chce zároveň vstoupit do jednání s majitelem budovy bývalých městských jatek, která je s místem historicky spjata, aby případně našli společnou cestu, jak tuto stavbu do nového konceptu tržiště také zapojit.